kuchařské workshopy, hudební vystoupení i divadelní představení pro děti. Přesně tak vypadal první ročník Family Festivalu v Ústí nad Labem. Ten se konal v sobotu 28. května v areálu letního kina. Akci uspořádalo statutární město Ústí nad Labem a vstup byl zcela zdarma. My jsme přemýšleli, jak po covidu nastartovat víc kulturní dění. Rozhodli jsme se udělat akci pro rodiny. Jsem rád, že je tady spousta známých kapel, samozřejmě stánků, atrakcí pro děti. Rádi bychom víc podporovali tenhle typ aktivit jako město. My jsme se snažili, protože tady leta pořádáme farmářské trhy, tak nám přišlo spousta podnětů, jestli bychom neudělali klasický food festival. Ve spolupráci s městem Ústí nad Labem jsme se rozhodli, že ano, letos ho uděláme, takže jsme tady přivezli 30 klasických stánků, food stánků, od food trucků, který nabízejí burgery, přes trhané maso. Máme tady pivo, regionální moravský vína, italský vína. Máme tady všechno to, co lidi na klasickém food festivalu očekávají, plus to, že tady máme třeba specialitu, máme tady červíky. Dospělí se vychutnali profesionální vaření se špičkovými kuchaři a děti si mohly vyzkoušet přípravy sushi, výrobu tartaletek nebo párové vaření. Já tady mám teď toho hamburgera, ten je úplně výborný, mám ho teď tady od toho pána, úplně úžasný, už máme druhý. Nejlepší je tady asi ta rolovaná zmrzlina, no a líbí se mi tady hodně. Asii, ramen, to bylo super. A teď jsem tak přejezený, že už asi nemůžu nic. Teď mám Long Island, takže to bude asi konec potom. Statutární město Ústí nad Labem pořádá a spolupořádá i další akce, jako je například tradiční noc kostelů. Veškeré informace naleznete na internetových stránkách města v rámci kulturního kalendáře. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.